Čau lidi, dneska vás vítám mýho nového videa a dneska tu mám takového menšího hosta, tady je Fíle. A my dneska natočíme spolu nějaký klípky, protože je teď začátečník na tomhle peklostroji, co má. Takže pošradíme mini skatepark, natočíme nějaký klípky. Řekni, kolik ti je? Je mi 6. Je mu 6, takže docela začátečník a určitě natočíme nějaký dobrý klipy. Takže let's go! Přesunuli jsme se na tuhle bednu, kterou teda s Fíla umí jenom sjíždět, ale určitě tu zadá nějaký triky dobrý s tím sjezdem a já si tady zaskáču ten drop. Tak let's go! No. No. Jo lidi, a přesunuli jsme se na takovýhle flat, kde Fíla chodí jako takový bar spin, by se dalo říct, a já pojedu za ním a uvidíme, co umí. Jo, uvidíme! Jo lidi, jsme na posledním spotě, tady ta bedna. Fíla si tady buď zaskáče třeba přes drop, nebo ten drop. Jde na to! Lidi, tohle je konec videa. Tady ten Fíla bude určitě ve videích častěji a doufám, že se s ním někdy ještě uvidím takhle na kameře a já se s váma loučím. Čau.